Neseš mi nějakou poštu? Třináčku. Dobrý den, pane pošťák. Nechcete jít na kavčo? Co je to, kurva, v středě, nemám ničeho. A nejde tam mi třeba něco opravit? Takhle začíná vždycky porno. To se dívá na televizi. Ty vole, co tam děláte? Tak pojďte dál, pojď tady, mám sedačku, koukněte, já jsem tady. Pane pošťáčku. Zahopsáme si na týhle sedačce. Zkoušel jsi to někdy na tady na křesílku? Oko. Ano. Tak pojď. Můžu být nahoře. Máš ráda prej, že? Počkej. Dobra. Jaký to je? Dívej, tady máme i sprej na to. Musíme si zahopsat, ale. Dobře, jdeme. Hej, Dri? 1,50. Viděl tě. Neviděl. To Niki. Ty strach lakér jak píča. Drpíču. Co ty drpíču? Jdeme na mi 50. Tak ten byl trošku jinde, ty vole. Prosím, nepokouš štěstí. Ej, Dri, nechod sem, prosím tě. Ba se schová je. Někde do B. Čum, jak se sem koukne, já ti lavu, kámo, se poseru smíchu. Nemůže nič, kámo. Jo, počkej, se sem koukne. Říkám nemá ti, prečo. On se nemá sem prečo. Bude, on ne, on se sem bude chtít schovat a zabije tě, čum. Nemá prečo, chápeš? Be clear, guys, be clear. No? Já to je tak. A už jde. Prozen, můžeš hrát, děcko? Počkej. Marvex mě nemá rád. Co dostaneš k Vánocům? Hele, zlobila jsem, takže asi nic. Ale vzhledem k tomu, že jsem zlobila, tak doufám, že mi aspoň někdo dá na zadek. Je. Hele, uhořela si bych ty pro... Hej. Kde je ten modrý? Já jsem se teď již otočila ve smoku omylem a já jsem nevěděla, jak to jsi. No tak to zamrzí, no. Prostě ty letadla se vyrábějí bílý. Černým letadlem nebo co? No, kdyby bylo černý, tak bys tím letěla ráda, ale ono neexistuje takový úplně. Jsi ráda černý? Však takový ty osobní tryskáče jsou černý, že? Jasně. Ne. No, v GTAčku to tak je, tak to musí být i v životě. Aha, dobře, tak promiň, beru zpět. Já nehrála GTAčko, nebo jako hrála, ne moc. Uvidíme to potom, jo? Takže... Utíkej. Na shortu jeden. Už není. Hooo! První frag hned v první... Za lavičkou byl. Co? Tohle to je rtinka. Pokud na Instagram. Je, píča, má hlavu na rampe. Konektu ti vybije. Jungle. A ten poslední byl v jungle. Viděl to. Jak ti to trhlo? Doufám, že to bylo na streamu, jinak. To se nebo mít movíčko a tragédia mi to pošlo. Mluví, no. Haló, opičák? Co jsi mal na oběd? Na oběd? Já jsem, ty vole, vepřový řízek jsem měl. Hej, ale řekni mi, že jsem lidi nechci, vole. Falošní kokot na peníze. Na řízky. Drop, drop, drop řízku, dropni mi. Akačko, tom si. Co? Jo, na. Dík. Dejte mi, aha, Frozen? Haló. Nebyl přála. Pečko, děkujem. Happy Vianoce. Zlatý jsi, děkuji. Taky přeju veselé a krásné Vánoce. A tě zdraví s lidma, který máš rád a...
ať dostaneš pod stromeček to, co jsi spřál. Nějakou pěknou holku. Má kačka. Palo, na schody. To je bička jako. Děkujem bohu. Frozen ty hacky mi poslí. No až potom, když mi před keď zkeci zaplatíš. Zabudol si na mě do piče, už si to má ráno posílat. Jej. Good game. Nevadí, hoši, krásná hra, dobře jsme to zahráli. Není důležitý vyhrát, ale zahrát si a pobavit se s kamarádama. No nebyl to nádherný strávený čas dohromady, vánoční atmosféra, super hra. Nevadí, že jsme prohráli, musíte to brát pozitivně. Zabij se. Wow. Okay. Asi brzo půjdu. Ahoj, tady Palladium DM. Ty vole, já jsem dneska v tom Palladiu potkal tolik lidí, že se půjdu zabít. Na velikosti skóre, ale nezáleží. No nezáleží, záleží na tempu, že jo? Ale to už jsem vám vysvětlovala. Do píči. Cože? I vítr a žlíkou srdci mé zlobu vyšeptám v tichu mrazivém. Já byla za... Já se vůbec neslyším. Skrývej si ty, pustíka zamčená. Tata chtěl ty by ty falošnější věci. Jednou, najednou chci skočit s tou hloupou, jo. Najednou, najednou.